Nejsem tu poprvé, ten pořad mám rád. Je takový někdy na nože, ale to je to, co se mi na tom líbí. Netuším absolutně, ale jistou představu o tom, o čem to asi bude, tak bude to o mém působení, o mně, s tím, že počítám s tím, že mě pan Kraus nedá pokoj, ale to je ten kartáč, který on občas takhle lidem dává, to je v pořádku. Myslím, že o tom ten pořad konec konců je. Dneska se těším, fakt se na to těším, že si to užiju.